Žáček na Moravě, Jindřichov na Moravě, Horní Lipová, Lipová Lázně a Jeseník, odjede ze třetího nástupiště. Prosím, ukončíte nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na třetí nástupiště 62 a vůz se službou úschovitěné přepravy a pro cestující z dětí do 10 let číslo 370 jsou řazeny v přední části vlaku. Na čtvrté nástupiště nastupujte do rychlíku číslo 821 ve směru Hlubočky Mariánské údolí, Tomašov nad Bystřicí, Moravský peron, Lomnice u Výmařova, Balšov, Bruntál, Miotice nad Opavou, Krnov, Krnov Cvilín, Opava Západ, Opava Východ a Ostrava Svinov. Pravidelný odjezd 11 hodin 7 minut. Vlak je sestaven z motorové jednotky.